úvodu na jeden z vašich dotazů odpoví starosta města Příbora. Potom s námi zamíříte mezi motocyklové a automobilové příznivce na závod Privat Sprint 98 do Kopřivnice. V další zprávě vás zavedeme k vodní nádrži Kacabaja v Hoclavicích, kde se uskutečnila soutěž netradičních létajících strojů. Město Příbor má svou první obytnou zónu. Budeme vás informovat o tom, co to pro chodce a řidiče znamená. V dalším rozhovoru, tentokrát s ředitelem technických služeb, se dozvíte něco víc o právě otevřené kompostárně v Příboře. Krátce se zastavíme u rekonstrukce piaristického kláštera v Příboře. Zastavíme se u nově otevřené cykloturistické trasy na Novojičínsku. Ačkoliv jsou prázdniny, byli jsme se s kamerou podívat do budovy Příborského gymnázia na setkání abiturientů této školy. Prchalov slaví letos 200 let od svého založení. Jubileum si obec připomněla několika akcemi, jednou z nich byla letní slavnost. Ani v létě nezůstávají výstavní síně uzavřeny. Pozveme vás do Příborského muzea na výstavu Beskydské pralesy. V závěru nahlédneme do nově rekonstruovaného bytu na ulici Čínské z pohledu zájemce o byt 3+1. Zprávy jako obvykle začínáme dotazem starostovi města. Jakým způsobem jsou vytápěny obecní byty ve městě Příboře? Se vznikem domovní správy se stalo město, nebo získalo město i povinnost vytápět obecní byty. Většina obecních bytů je vytápěna ze dvou velkých sídlištních kotelen. Některé obecní byty, například na Jičínské ulici, potom z blokových kotelen, které jsou v jednotlivých domech. Kotelna na Benátkách byla pronajata komu? Kotelna na Benátkách byla pronajata Třebičské tepelné společnosti, která založila svoji dceřinou společnost, ta se jmenuje Příborská tepelná společnost, a byla pronajata za účelem celkové rekonstrukce a dalšího provozu. Co všechno tato rekonstrukce zahrnuje? Součástí rekonstrukce je obnova nebo je výměna stávajících kotlů, které už mají svou životnost za sebou. Budou vyměněny novými kotly, plynovými. Dále tam budou osazeny kogenerační jednotky, které by měly vyrábět elektrickou energii, jednak potřebnou pro provoz kotelny, a další část elektrické energie bude dodávána do sítě energetických závodů. A součástí rekonstrukce jsou rovněž nové řády, které budou rozvádět teplou vodu. V jaké fázi jsou práce právě v této chvíli? V současné době se začaly provádět práce na rozvodech, byly vybourány stávající kotly na pevná paliva a v kotelně jsou navezeny nové věci, které by se měly začít osazovat. K jakému datu by rekonstrukce měla být hotová? Tak smluvně jsme dohodnuti, že veškeré práce by měly být ukončeny k 15. září, to znamená s dost velkým předstihem před zahájením topné sezony, aby tam prostě, kdyby došlo k nějakému zpoždění, aby tam byla určitá rezerva. Podle vás stihne se to? No, já jsem přesvědčený, že se to stihne. Ono se to stihnout musí, protože my jsme měli už zkušenosti s kotelnou, možná si vzpomínáte, na Nerudové ulici zhruba v roce 1991, kdy se ty termíny nepodařilo stihnout, ale a byly to dost velké problémy, proto teď se dělá všechno pro to, aby k takovým problémům nedošlo, a nemyslím si, že by mělo dojít. Takže tuto zimu bude se topit na Benátkách? Tuto zimu se bude samozřejmě topit na Benátkách. V sobotu a neděli 18. a 19. července letošního roku se konal v Kopřivnici jeden ze závodů seriálu Mezinárodního mistrovství České republiky Privat Sprint Moto Auto 98. Závod v Kopřivnici moderoval hlavní organizátor celého seriálu Dalibor Šíma z ODER. O nejlepší čas ve sprintu na 1/8 míle, to je 201,18 metrů, soupeřilo celkem 139 závodníků rozdělených do 27 kategorií. Diváci, kterých přišlo během víkendu ke 2000, měli možnost vidět na startu motocykly o obsahu od 50 kubických centimetrů až po silné automobily o obsahu nad 3500 kubických centimetrů. Fanoušci měli možnost posoudit zkušenost řidičů a spolehlivost strojů sériově vyráběných i závodních speciálně upravovaných. Mezi těmito se sem tam zablízkl pěkný auto nebo motoveterán. Na startu sluncem rozpálené vozovky vzbudil velkou pozornost nejmladší účastník sprintu, 5letý Ondřej Machala.
Svou fyzickou svěžest, elán a kumšt prokázal na svém závodním motocyklu 81-letý Josef Křížek z Prahy. Nejlepšího času mezi motocykly dosáhl Vlastimil Bernátek z Kopřivnice. Jeho dragster třídy nad 600 kubických centimetrů zajel 1/8 míle v čase 6,89 vteřiny. Hovoříme-li o dragstrech, zajímavý mezi ním patřil i stroj o obsahu 38 kubických centimetrů patřící Radovanu Šímovi z Oder. Zájem diváků neuhasínal ani během atraktivně obsazeného závodu automobilů. Na start přijížděly vozy různých značek. Nejrychleji dosáhl cíle Tomáš Kahánek se svým vozem Ferrari. 1/8 míle urazil za 9,15 vteřiny. Jak hodnotili závod sami jeho účastníci? Ano, samozřejmě, je to super, mně se na tom nejvíc líbí, že může každý, kdo chce závodit, že není třeba žádná licence, nic. Trošičku je tu málo místa a určitě přijdu příště znovu. Ano, je to pěkné, líbí se mi to. A chtěl bych se ještě třeba příště v Holešově, protože je to blízko. A vy jste pán? Moje jméno je Kotouč. Paní Ivanka Malá, která se nebojí mezi námi chlapcema, chlapama a tak dále. My se tedy zeptáme, vy jste odkud? Z Lubiny. Z Lubiny, jak se vám zde líbí? Chtěla byste jezdit na další závody a tak dále? Zde v Kopřivnici, jinde na závody, Holešov a spol? Moc se mi tady líbí a to se uvidí podle výsledku. Dobře, děkujeme. Po šestileté přestávce se agentura Aura rozhodla opět uspořádat soutěž o valašského vtáka. Soutěž v létání netradičních strojů. V sobotu 25. července 1998 se u Hoclavecké nádrže Kacabaja sešlo 11 posádek soupeřících o získání skleněného valašského vtáka z dílny umělce Leška Vjačeka. Počínání posádek na 10 metrů dlouhé a 3 metry široké rampě sledovalo za krásného letního počasí necelých 6 000 diváků. Červený drak jízdu z rampy zvládl bravurně, letěl vzduchem a neutopil se. Za svůj výkon získal druhé místo a zvítězil v kategorii Image. Postupně se předvedl Radegastův sargofág, holčovický fernet, MiG-21, valašský čtyřbot a další. Vítězem se stal rožnovský vozataplán. Konstrukci netradičních létajících strojů, zručnost posádek a jejich fantazii sledovala pozornými zraky porota. Jejím členem byl i olympijský vítěz ve vodním slalomu Lukáš Polert. Předseda poroty Jan Janíček, vítěz dvouročníku soutěže, hodnotil soutěž těmito slovy. Líbí se mi a jsem s ní spokojen. Co říkáte na létající stroje? Zajímavé konstrukce, hodné následování pro příští rok. Určitě by tady někdo našel inspiraci. Karel Mikuš, hlavní organizátor akce, věří, že se mu soutěž podaří uskutečnit i příští rok. K 15. červenci letošního roku byly ukončeny práce na nábřeží rudoarmějců v Příboře, kde kus břehu řeky Lubiny a cesty strhla v loňském roce povodeň. Kolik celá akce stála a z jakých peněz byla financována, nám řekl inženýr Jaroslav Šimíček, vedoucí odboru realizace výstavby a MPR městského úřadu v Příboře.
Tak celá akce stála cca 3 miliony korun. Stavbu prováděly ostravské dopravní stavby a financování bylo zajištěno převážně z finančních prostředků státu, který dotoval města a obce postižené povodněmi, přičemž 60% celkové částky bude hrazeno státem a 40% by mělo hradit město. Práce zahrnovaly i speciální úpravu nábřeží. K této úpravě dospělo město po řadě alternativ, kdy se uvažovalo, jak vlastně by provoz na nábřeží měl fungovat. Sami dobře víte, že i hned po povodní byla ulice uzavřena, pak byla zjednosměrněna a převeden jeden ten pruh, nebo jedna vlastně ta jednosměrování do Benátek. Mělo to svoje kladné stránky, čili zjednodušil se provoz, ale na druhé straně zase ta doprava těmi Benátkami byla tak hustá, že obyvatelé převážně Vrchlické ulice si značně stěžovali na tento provoz, kdy i vozidla přijíždějící od Frýdku Místku a směřující na Kopřivnici využívali těchto Benátek, i když tam ta komunikace k tomu opravdu není určená. Uvažovalo se o několika variantách, jak regulovat dopravu na nábřeží. Nakonec odborníci dospěli k řešení vybudovat na břehu Lubiny ostrůvky s veřejným osvětlením a osázené zelení. Celé nábřeží se stalo součástí obytné zóny. Obytná zóna je taková oblast ve městě, která je složena z takzvaných obytných ulic, kde platí trošičku odlišný režim dopravy, než znají občané na běžných místních komunikacích, kde jezdí automobilová doprava. Pro řidiče zde platí určitá pravidla. Jaká? Ta pravidla jsou opravdu výjimečná. Především je to dáno tím, že v té obytné zóně je provoz jak automobilové dopravy, tak provoz chodců syroven. To znamená, že automobily by zde měly jezdit rychlostí 20 km v hodině a měly by dbát na to, aby vlastně dávali přednost chodcům, protože chodci mohou v obytné zóně využívat ty ulice v plné šíři. To znamená, že automobilisté skutečně musí dbát na to, aby je neohrozili. Na druhé straně zase chodci musí automobilům umožnit průjezd těmito ulicemi. Jestli jsem to pochopila dobře, tak vlastně na všech ulicích obytné zóny si například děti mohou hrát. Je to tak? Je to tak, samozřejmě měly by ty ulice být tomu uspůsobeny ještě možná trošičku jinak, ty šířkové parametry by měly být větší, než jsou u nás ve městě. Myslím si, že nábřeží asi není ulice, kde si děti do budoucna hrát budou, ale ten prvek toho, že chodci by využívali tu ulici v plné šíři, ten si myslím, že by tam klidně uplatňován mohl být a závisí především na chování skutečně těch motoristů a na jejich uvědomění, kde vlastně jedou, že jsou v obytné zóně, jak brzy se tento prvek ujme tady v Příboře. Možná by pro začátek stačilo uvědomit si, že pro řidiče v obytné zóně platí maximální rychlost 20 km v hodině a že v zóně nelze parkovat mimo místa k tomu určená. Jak řekl inženýr Šimíček, ohlasy na toto nové opatření jsou dvojího druhu. Negativně reagují řidiči, pozitivně chodci. Poslechněte si několik ohlasů přímo z terénu. No, tady je to pěkné, ty auta by tu nemuseli jezdit, mohlo by to být bez aut. No, já si myslím to samé. No, je to velmi zajímavé, jenom nevím, jak to bude vypadat dál, protože pro ta auta je to tady poměrně dost úzké. Ta auta, co jedou vlastně z téhle strany, tak musí neustále dávat potom přednost, že? Tak je to slušné. Mám za to, že to není dobré. A proč myslíte? No, tak jednak to není příliš bezpečné jak pro chodce, tak i pro automobilisty nebo motoristy. Tak ta provedená úprava je velmi pěkná, estetická a podle mého soudu, i když mnoho řidičů k tomu bude mít řadu výhrad, i praktická, protože skutečně zpomaluje rychlost těch projíždějících aut, které by po té krásné cestě, která je tu teď udělána, asi neváhaly jet rychlostí značně přesahující povolenou rychlost vyhláškou, takže jednak je to praktické a jednak je to i pěkné. Skutečně to nábřeží se stalo touto úpravou takovým parkovým začátkem celého toho levobřežního
toku řeky Lubiny. Jsem spokojená, vypadá to velice pěkně a z balkonu to nádherný pohled. Je možné obytnou zónou vést objížďku? Tak obytnými zónami by objížďky v žádném případě vést neměly být vedeny. Ale samozřejmě konkrétní potom rozhodnutí je na dopravním inspektorátu, zdali by se dalo či nedalo třeba jeden směr pustit. Ale myslím si, že v případě opravy některých hlavních tahů přes Příbor jsou možnosti, jak prostě tu objížďku vést jinudy, aniž by muselo nábřeží být použito. Srpna 1998 zahajuje v Příboře svůj provoz nová kompostárna. Mohl byste nám vysvětlit nejdříve obecně, co to vlastně kompostárna je a k čemu slouží? Tak kompostárna slouží k likvidaci, ke zneškodnění organické hmoty z města Příbora a z Kopřivnice. Jedná se vlastně o travu v letním období, v zimním období nebo podzimním a jarním listí a ořezy větví, které se štěpkují. A ty štěpky se přidávají potom do kompostárny. Takže tato organická hmota se založí tady na té kompostárně do těch jednotlivých krechtů, kde se zpracuje a vznikne z toho zemina, která se může potom používat zase na prodej pro zahradkaře nebo pro firmy na vyrovnání terénu. Na výstavbě zařízení se podílela města Příbor a Kopřivnice. Tak je to společné zařízení obou měst. Každé město do toho vložilo určité prostředky. No a společně jsou jako majiteli toho zařízení a technické služby Příbor jsou provozovateli. První část zkušebního provozu prováděla firma Slumeco Kopřivnice, druhou část my. Trvalý provoz budou zajišťovat technické služby Příbor. Co se týče majetkového vypořádání, města do stavby a zařízení vložila rovný díl a rovným dílem si budou dělit zisk. Kompostárna vyrostla během dvou let na území bývalé skládky na Točně. Úprava území se datuje od roku 1995, tehdy došlo ke zpevnění plochy a k vybudování obslužné komunikace. Připomeňme ještě, že kompostárna bude sloužit i občanům. Tak občané můžou vozit veškerý organický materiál, který vyprodukují na své zahradce nebo jako v domácnosti. Takže, já nevím, natě ze zeleniny, z řepy, z brambor, z hnité jabka, cokoliv z té organické hmoty a listí třeba ze zahradek, trávu pokosenou, taky. Co jim budete účtovat? Občanům nebudeme účtovat nic za tyto drobné navážky vlastně, pouze od velkých organizací, když se jedná o tuny materiálu, tak tam se účtuje 300 korun za tunu. Zprovoznění kompostárny má svůj význam také proto, že v lednu 1998 vstoupil v platnost zákon, který zakazuje vývoz organického odpadu na skládky. Nejbližší kompostárna je v okrese Frýdek-Místek, další není široko daleko, proto Příbor a Kopřivnice předpokládají, že nově zprovozněné zařízení bude využíváno dostatečně. Piaristická kolej je významnou barokní stavbou města Příbora, pocházející ze 17. století. Budova prochází v 90. letech postupnou rekonstrukcí. V roce 1994 byla opravena střecha kláštera a vyměněna část dřevěných konstrukcí. Rok 1996 a 7 znamenal pro klášter opravy jižního a východního křídla a části křídla západního. V červenci 1998 byly ukončeny práce na rekonstrukci dalších částí jižního křídla. To je části od ulicí Čínské, opravovalo se široké schodiště, jedna z učeben a služební byt 3+1, který v současné době slouží domovníkovi. Rekonstrukci prováděl podobně jako předcházející práce stavek z Opava a město přišla část, k níž nyní probíhá kolaudační řízení, něco málo přes 2 miliony korun. Součástí oslav 50. výročí povýšení Kopřivnice na město je také série cyklistických akcí, pořádaná klubem cykloturistiky a SK Tatra Kopřivnice. První z nich se uskutečnila v sobotu 1. srpna 1998. V 9 hodin dopoledne se před hotelem Tatra sešli zástupci města společně s vyznavači pěší a cykloturistiky. Po oficiální části se sportovně naladění účastníci vydali pěšky nebo na svých silničních, horských či trekkingových kolech přes Štramberk, Rybí, Puntík, Nový Jičín, Loučku do Starého Jičína, kde proběhlo v 11 hodin slavnostní otevření cyklotrasy Moravská brána. Cykloturistika tímto dostala zelenou téměř na celém území okresu Nový Jičín.
Každoročně už několik let se první víkend měsíci srpnu scházejí v Příboře abiturienti místního gymnázia, maturující na zmíněné škole do roku 1953. Vzácnými hosty jsou také profesoři a přátelé školy. V neděli 2. srpna 1998 všichni, kteří se v Příboře u této příležitosti sešli, zamířili do auly Příborského gymnázia. Po několika úvodních slovech hlavního organizátora akce doktora Stanislava Podžorného, uvítacích proslovů starosty města a zástupkyně ředitele gymnázia, účastníci věnovali svou vzpomínku jednomu z jejich přátel, Robertu Tylečkovi. Do křesla pro hosta letos usedl Lubomír Loukotka, příborský kronikář. Ačkoliv sál letos nebyl daleka tak zaplněn jako v loni, vyprávění kronikáře zaujalo jako vždy. Pan Loukotka si vybral téma neotřelé a zajímavé. Hovořil o příborských hospodách, o jejich počtu a jejich majitelích. Víte například, že v roce 1870 bylo na náměstí rovných 20 hospod a výčepů? Máte-li jakýkoliv dotaz týkající se historie našeho města, rádi ho od vás přijmeme a budeme tlumočit panu Loukotkovi. Možná tím obohatíme naše vysílání. Děkujeme předem. Součástí oslav 200. výročí existence obce Prchalova, který leží v blízkosti města Příbora, byla letní slavnost. Zahájil ji v neděli 2. srpna 1998 ve 14 hodin pan Hugo Ján, předseda místního aktivu. Přivítal zástupce města Příbora, akademického sochaře Miroslava Rybičku a všechny přítomné. Po krátkých proslovech byl odhalen obelisk věnovaný významnému výročí obce. Slavnost pokračovala v areálu místního výletiště. K tanci a poslechu hrála celé odpoledne příborská borovanka. Pouze na hodinku ji vystřídal valašský soubor písní a tanců Radošť Strojanovic. Pro hosty organizátoři připravili bohaté občerstvení, guláš, opékané klobásy, bramborové placky. Slavnost se občanům Prchalova i vzhledem k pěknému slunečnému počasí vydařila. Jen jsme si představovali, že areál místního výletiště bude více praskat ve švech. Pokud jste ještě nezavítali do nově rekonstruovaných prostor piaristického kláštera, do prostor určených muzejním účelům, máte možnost. Okresní vlastivědné muzeum v Novém Jičíně společně s okresním muzeem ve Vsetíně uspořádali v Příborském muzeu výstavu Beskydské pralesy. Výstava se člení do 4 částí. První podrobně vysvětluje, co je to prales. Druhá hovoří o typech pralesů na našem území, o jejich vegetaci, o tom, jaké stromy, keře a byliny v nich rostly, jaká zvířata žila. Třetí téma výstavy se týká významu pralesů, zejména významu vědeckému. Zbytky přírodní vegetace jsou velmi cennými objekty výzkumu a poskytují neocenitelné informace o vývoji přírody v minulosti. Současně mohou být, jak říkají vědci, vzorem při obnově zdevastované krajiny. Rozlohy přírodních lesů se každým rokem zmenšují, tento fakt sebou přináší dlouhodobý zákonitý proces daný rozvojem lidské civilizace. O tom, co všechno ohrožuje pralesy, vypovídá čtvrtá část výstavy. Že expozice stojí za zhlédnutí, svědčí například i zápisy z pamětní knihy. Pod textem, cituji, nejlepší výstava, na které jsem byl, konec citátu, psaným dětskou rukou je podepsán Jakub. Rodina z Příbora označila výstavu za velkolepou a senzační. Výstava potrvá do 27. září 1998 a je otevřena vždy v úterý a čtvrtek dopoledne od 8 do 12 hodin a odpoledne od 13 do 16 hodiny. V neděli od 9 do 12 hodin jste srdečně zváni. Milí diváci, na závěr dnešního obrazového bloku zpráv zařazujeme ještě informaci o nově rekonstruovaném bytě 3+1 v Příboře na ulici Čínské číslo 247. Protože o něj neprojevili zájem žadatelé o byt podle pořadníku, město ho nabídlo k pronájmu. Přihlásili se 3 zájemci a městská rada na svém zasedání 21. července letošního roku vybrala manžele Peštovi z Příbora. Všichni oslovení žadatelé o tento byt, to znamená byt na Jičínské číslo 247, byt odmítli. Vy jste nakonec nabídku přijal nebo jste se přihlásil do konkursu, proč? No tak my máme malý byt, mám 2 děti, tak jsme 4 osoby, máme malý byt 2+1 na Štramberské ulici, jak je nastavba, ta nová. Tak ten byt je sádrokartonový, jsou tam problémy od začátku, jsou tam problémy nevyřešené kolaudační závady a problémy jsou tam vlastně ze střechou. V zimě je tam zima, v letě je tam zase horko, střecha se rozpalí a je tam, nedá se tam ani spát pořádně. Hluk, není to vyřešené vůbec, hlučnost, prasklé zdi, plísně. No tak zdravotně neodpovídá, byla tam kontrola ze zdravotně hygienické, byla tam z akustiky kontrola, nic neodpovídá, dotýka se nic nestalo,
tak se mi naskytla tady ta příležitost, tak jsem se přihlásil. Je to velký byt. Prostě byt jste si prohlédl, vyhovuje vám? No, nejdřív jsme ho viděli rychle zběžně s panem Hanzelkou a po druhé, jak už jsme dostali klíče, tak jsme se šli podívat znova a já si myslím, že za takové peníze by domovní správa měla předat být v lepším pořádku, než to je. Za jaké peníze? No, říkají od 4 do 5 tisíc nájem čistý. Říkal jste, že by domovní správa měla být předat v lepším pořádku. Na co narážíte? Tak se můžeme podívat třeba tady na ty okna. Vlastně okna se natřely a místo, aby nechali otevřené, taky zavřeli. A když je otevřete, jak je to přilepené, tak jestli se podíváte, tak tu se to celé uštíplo s kusem trámu. A to se neotvíral všechny okna, to jsou otevřené jenom dvě okna, to je všude v celém pokoji. A ještě něco? Tak opravdu tady střechu, jste si všimli vedle klešení, tak vlastně střecha tady nad tím není opravená, ještě to se až do budoucna někdy v březnu, protože oni dopraví tady to půlky a potom se přestěhou někde jinde dělat. Teď to budu dělat do března až. A vlastně tam zatýká v pokoji, jestli se budeme podívat potom do pokoje, tam zatýká, jsou tam prasklé zdi. Já mám takový pocit, že jste trošku zklamaný z toho dnešního dne nebo z toho, jak jste si byt nakonec prohlédl. Myslíte, že se skutečně nastěhujete? Manželka se rozhodla, že ne, a já ještě váhám. Já váhám kvůli tomu, protože v tom našem bytě řekli do budoucna, v tom starém, jako teď bydlíme, že se to spraví všecko a nájem se zvedne o 2000, takže bych tam platil 4,5, tak by to vyšlo skoro na stejno a tam je 49 metrů čtverečních, to 103 metrů čtverečních. Byt manželé nakonec po společném uvážení odmítli. Chtěli jsme k tomuto tématu získat také vyjádření ředitele domovní správy, ale bohužel týden se ukázal krátký na domluvení si společné schůzky. Zprávy LTV Příbor jsou za námi. Přesto televizory ještě nevypínejte. Nejprve si řekneme něco málo o módě a pak odvysíláme pozvánku na cross country. Léto a móda. Jaká vlastně letošní letní móda je? V šatníku štíhlých žen by neměly scházet šaty na pouhá ramínka lemující křivky těla v délce asi kolem kolen. Důležitým prvkem letošní módy jsou rozevláté sukně v různých délkách, od mini až po kotníky. Kalhoty zůstávají v pozadí. Halenky nebo živůtky se nosí průsvitné nebo s odvážnými výstřihy. Stále se uplatňuje mnohovrstvené oblečení. V každém případě paní a dívky. V letošní sezóně vede ženskost. O půvabu, módě, o ženách a ženskosti vzniklo mnoho rčení. Nám se zalíbilo toto. Oděv vznikl z touhy zakrýt některé části těla proto, aby byly záměrně zdůrazněny.